Krásné dobré ránko a krásný nový vlog. Tady stromeček. Jo, tatínek už je tady. Já jdu teď s taťkou do IKEA, jdeme vyzvednout moje křeslo, který jsem si objednala, všechno vám ukážu a vezmu vás s sebou. Takže příjemný nový vlog vám přeji. Budeš celebrita ve vlogu, hele, vždycky jsi tam chtěl být, jo. No a je to tady, no. Tatínek už parkuje. A jdeme na to. Otevírám náš velmi rychlý, nebo můj teda, velmi rychlý výtah a jdeme to naložit. Takže já jsem dotáhla ty krabice. Takhle vlastně máte složený to křeslo a takhle je ten bulík k tomu. Já to plánuju dát sem. Samozřejmě, až nebude stromeček, bude to strašně jednoduchý. Já to složím, uvidím a buď ten stromek už uklidím, anebo ho ještě nechám na chviličku, tak já myslím, že ten týden to tady ještě vydrží. Tu komůdku, kterou jsem měla tady v rohu, jsem dala do chodby, tam se mi krásně vešla a jo, je to tady jako v hodinkách, ale to křeslo, já jsem si ho strašných let přála a až půjdu do většího, tak si myslím, že bude mít v interiéru krásný uplatnění. No, a až já sklidím tady Vánoce, tak to tady nebude vypadat tak nahňahňaný. Takže já jdu, moje milé skládatí. Krásné dobré ráno. Já jsem vám asi neukazovala složený to křeslo, tak to vám dneska odpoledne nebo k večeru dodám do tohohle vlogu. Každopádně. Dneska je 1. ledna. Já Silvestra neslavím. Já jsem byla sama, tak úplně nevím, co bych tak jako slavila. A byla jsem hlavně v práci. Takže jsem krásně v 9:30 večer usnula a prospinkala jsem se zdárně až do 9 hodin do rána, protože jsem prostě předchozí den stávala ve 4 a byla jsem unavená. A jedu dělat něco, co jsme vlastně měli v 2 předchozích letech s Michalem jako takovou tradici. A to je návštěva babičky. Akorát moje babička o tom neví, což mi vlastně na jednu stranu dělá radost, protože předpokládám, že tam bude ještě teta a strejda a já se strašně těším. Takže máme nějakých 10 hodin, sedám do auta, čekají mě 2 krásné hodinky v autě do jižních Čech, pak u babičky, pak zpátky a ani nevíte, jak se na to těším. Takže jedu za bábinkou. No a kde se já tak můžu ocitnout, že jo? Než na pumpě. Protože tím, že mě babička nečeká, tak nepředpokládám, že by měla nějakou papání. Tak jsem se rozhodla, jestli dám párek a benziňácké vanilkové latte, který je úplně úžasný. Miluju kávy na benzině a na molce. Výborný. No. Párek je samozřejmě šunkovej s belgickou omáčkou. Na Orlance mají nejlepší. A ještě občas jedu na Molku nebo na Shellku, kde mají taky párky, ale těm na benzíně se to fakt nevyrovná. No, jsem udělala reklamu konkurenci, jo. Nedá se svítit. Takže zdravím tábor a já jdu pokračovat v jízdě. Taková troška do vlogu. Byla jsem teď koupit jídlo v Pop Ice u nás. Tak jsem na to strašně zvědavá, protože teda jejich hranolky, jsem ochutná hranolku. To je geniální. Vzala jsem kuřecí kousky, nějaký ty chili, pak jsem vzala coleslaw burger, není to teda jenom pro mě, pitíčko, nějaký sýrovo-cibulkový hranolky, jedny normální. A jsem teda na to zvědavá. A tohle je nějaký kokosový ten shake. No, ten nic moc, ten mi úplně jako nejde. Prostě vanilková zmrzlina s trochu kokosu. Nic zajímavého, ale teda počkejte, já vám to ukážu ještě s tím z bleska, to bude asi lepšejší. Takhle hamburger
hranulečky. Hambáče velký jak kráva, teda. No, takže tak. Takže doufám, že si pochutnáme to louisianské kuřátko. Ukázat svoji cesmínku. To je nožičky. No a protože lidi blbnou, tak já vám chci ukázat, co si prostě nás Lucie blázen pořídila. Hele, te vůbec se mě neptejte, jo. Já prostě už takhle. Trošku si řekněme nátlak okolí, sociální sítě a tak dále. Vy víte, kdo mě sledujete dlouho, že jsem velkým propagátorem jiných značek, než je iPhone nebo Apple. A jako nevím, došlo i na mě a tohle bude recenze za všechny prachy, protože já se přiznám, že já jsem prostě nikdy nebyla iPhoneácká, já vůbec neumím pracovat s iOSem, já se strašně bojím toho, že ten mobil vezmu prostě po půl dne a vyhodím ho z okna nasraná, protože nejsem rozhodně trpělivý typ. Čekám návštěvu, která mi pomůže s tím, abych se s tím naučila, protože jinak si myslím, že by to nedopadlo dobře pro mě ani pro ten mobil. A budu dávat teda ten svůj Xiaomi takhle. Mám 14 dnů na to, abych se rozhodla, jestli budu ten Xiaomi dávat do výkupu, kde mi nabídli docela hezkou cenu. On teď jako ten mobil koupíte ještě kolem 17 000, ale už přece jenom je ten můj 9 měsíců starý. Ve chvíli, kdy budu vydávat tenhle vlog, si myslím, že už bude vyřešeno, takže nemá smysl ho tady asi úplně nabízet. Každopádně, já jsem si pořídila teda iPhone. S tím, že upřímnější recenzi asi nikdy nenajdete, protože já nejsem prostě 4 metry vysoko skákající Appleař a říkám, jsem prostě jenom extrémně zvědavý člověk a já prostě chci vidět, co na tom všichni ty lidi mají. Můžete mě odsoudit, říct si, že jsem úplná kráva, že když jsem s nějakým mobilem spokojená, proč jdu do něčeho, co je tak mainstreamový. Já prostě chci vidět, co v kurně fix všichni na tom iPhoneu mají. Koupila jsem si i tohle pouzdro, mám na tom nalepenou folii, kterou mi tam dával ten klučik v iStylu. Já jsem si ho kupovala na mobilní pohotovosti, protože já mám jeden problém. Já když něco chci, tak to chci hned. A já jsem ráno koukala, že mají ten, který já chci na Alze, jeden kus. A než jsem se rozhoupala, tak mi ho vyprodali a další mají asi až za týden. Takže jsem ho objednala na mobilní pohotovosti, kde jsem mimochodem kupovala i tenhle Xiaomi a jsem strašně spokojená vůbec s mobilní pohotovostí. Jo. Takže pořídila jsem si iPhone 15 Pro v bílém provedení. Jo. Ten mobil je nádherný. To je věc, kterou musím jako říct jako první, že ten mobil je fakt nádherný. Jako takhle, já to řeknu úplně upřímně, je jednoznačně těžší než ten, který mám teď já, ale tvarově jsou si hodně podobný. Proto já jsem vlastně po tom Xiaomi T13, kterou mám, jakoby toužila a měla jsem jich předprodej, nebo kupovala jsem jich předprodej, protože, že ten mobil je fakt pěkný, protože tvarově je podobný, ten můj je taky kovovej po bocích. No, takže mám na tom už nalepenou folii, nebo sklo mi tam ten klučík nalepoval. No a říkáme, vůbec se ho bojím i zapnout. Jako víte co, to je přesně ono, já prostě nevím ani, kde se zapíná, jo? Jestli se zapíná tady, já bych to teda zapla tímhle. Asi bych nejdřív měla jako sundat asi tu folii, že jo. Tak, no a možná se to zapíná tady nahoře. A nebo třeba ne. A nebo prostě se zapíná fakt jenom tady na boku. Jablíčko. Vůbec nevím, jako jestli si dneska do toho mobilu všechno přenesu, protože říkám, jako nevím, prostě nevím. Potřebuji si koupit ještě takový ty krytky na tyhle čočky. Jsem strašně... Ahoj, baby. No, takže... to je hezké. No, takže tak, jenom jsem vám chtěla říct, že jsem se prostě asi zbláznila. No. Takže tohle je můj nákup. Říkala jsem si, no prostě nákup, no. Byly nějaký vánoční prémie, nějaké věci se mi povedly, co se týče spoluprací, tak jsem se odměnila tímhle, no. Jinak jsem vám chtěla ukázat, že křesílko, já jsem vám vlastně neukázala křesílko, takže křesílko, tady mám vydaný špagety, protože přemýšlím, co budu vařit, jo.
Takže křesílko, prosím vás, takhle, jo, tam jsou ještě nějaký vánoční věci a louskáče jsem nechala, jinak jsem Vánoce vlastně sklidila a křesílko vypadá takhle. A takhle já to tam mám, takhle mám takový čtecí kouteček. Takže prozatím se s vámi loučím, pa, a já jdu na tohle fešáka. Máme tady mrazivé, 10 stupňů ráno. A já jdu, jako každý půl rok, na krevní testy k mamince. Jdu do budovy CAMu a na transfúzku. Moje maminka pracuje na transfúzce a já nevím proč. A to mi mami tyhle fakt jako řekni, jo. Já tady, prosím vás, jo. Tady je roh jako nemocnice v tom areálu, jo. A já mám prostě nějaký jako déjà vu. Jo, pokaždý, já nevím, jestli je tohle jako porodní, no to asi nebude. A nebo bejvávalo. Já mám prostě vzpomínku, kdy já dole tady stojím, asi s tátou, a koukám někam nahoru do okna a máváme mámě, jako že se narodila ségra. A vůbec nevím, jestli se mi to jako zdálo, anebo jestli je to jako pravda. Takže si to na to jako pamatuju. A nevím, prostě jako kvůli vzpomínku, možná jsem si to vybájela jako malý dítě. Každopádně nesu mamince sklenici hráškového krému polívky a zkumavku moči. Fakt, dcera, jak se patří. Krásné odpoledne. Já se hlásím vlastně téměř jako vždycky, a je to po půl roce, kdy jdu na preventivní kontrolu na diabetologii. A i když testy nebo výsledky vím, protože mě vždycky před diabetologií nabírá moje maminka na transfuzním oddělení, což jste viděli, že jsem vám ukazovala nějaký záběry, tak samozřejmě uvidím, co mi řekne paní doktorka, já vám to pak povím, jo? No, já chodím jednou za půl roku, mám prediabetes, má to něco dočiní samozřejmě s nějakýma mýma gynekologickýma problémama a doufám, že jsme na správné cestě a vše bude v pořádku. Takže další kontrola za rok, protože mé výsledky jsou skvělý. Cholesterol, ranní cukr 5, dlouhodobý 39 a prostě super. Takže byla jsem pochválená, mám z toho jako radost. A mám vlastně před půl rokem, nebo byla jsem po půl roce, mám o 6 kg míň, takže chválím. Ještě na to můžu dopovědět takhle v autě. Já vlastně na diabetologii začala chodit z důvodu toho, že mám syndrom polycystických ovárií, čili polycystický vaječníky. Tudíž, co se týče otěhotnění a všech těchto věcí, to není úplně u mě nejjednodušší. Každopádně jsem měla vždycky hodně zvýšený cukr, ten raní, a tak mi byl prostě diagnostikovaný prediabetes a já mám úplně skvělou paní doktorku, úplně výbornou. Mám předepsaný nějaký glukofáž 1000 na noc a musím říct, že ono, i všechny okolnosti, které se děly tak jakoby v posledním roce, dost přispěli tomu, že ten zdravotní stav, fyzický zdravotní stav se mi zlepšil, psychický trošku horší. Že si z toho dělám prdel, protože o to jinak nejde. Ale byla jsem pochválená teda, protože já jsem už tam jako když jsem vycházela, už jsem to nechtěla moc natáčet, protože tam po mě čuměli lidi. A měla jsem jako cholesterol krásný, jak jsem říkala, ranní cukr 5, to je krásný, 39 dlouhodobý. Mám cholesterol fakt super, což jsem říkala už asi po 3, ale já jsem měla vždycky nízký. Vždycky jsem měla nízký. Tlak mi dneska dělala 130/80 jsem měla, myslím. Všechno ukázkový. Jediný, co tam mám mimo normu, je urea, nějaký prostě můj pitný režim, který je absolutně katastrofický a já to samozřejmě vím. No, ale každopádně jsem chtěla říct jednu věc, že vůbec nevím, kdy tenhle vlog vydám, protože jsem jako zjistila, že můj nový telefon není kompatibilní s mým notebookem a tudíž mě prostě do budoucna nejspíš čeká koupě MacBooku a nebo prostě to nějakým způsobem musím vyřešit, musím zjistit a stáhnout nějakou aplikaci, která mi prostě z toho iPhoneu dostane ty videa do toho Zenbooku. No, ale jedu domů a mám zadělaný kynutý těsto na klasický obyčejný rohlíky,
podle cuketky, myslím. Zdravím Barunku, nevím, jestli se bude Barunka, moje tam holandská nahoře dívat na vlog, nevím, jestli kouká, každopádně ona sdílela právě na svém Instagramu recept na rohlíky, právě myslím, že od cuketky a tak zkusím dneska. Má to nějaký fakt jako přísný pravidla, který jsem samozřejmě už několikrát v tom receptu porušila, protože já prostě jsem takováhle úplně typická jako v tomhletom. Takže dám vědět, jak to dopadlo. No a tak. Takhle tím pa. Takže mobil už je vykoupený a my si dáváme výborný mekáč snídaní a tím jako nekončíme. My jsme si řekli, že dneska úplně brutálně zprasíme, takže nás pak čeká ještě ovocný světozor, ale to až po nákupech. Takže dobrou chuť, pokud právě snídáte. No tak, nákupy proběhly, máme jsou nějaký taštičky a máme tady jako výběr, jsme jako nevěděli, jo. Takže tady máme makovej dort, větrník, cukrovkářům zdar, pistáciový dort, čokoláda, chlebíček s pastrami a káva. A už to beru jako svůj kompletní denní příjem všeho. Dneska končíme. Takže doufám, že s vám někomu udělám. Počkejte, já potřebuji ochutnat, tak já to ochutnám jako ten mě strašně lákal ten makový. First impression. No samozřejmě. Kurňa je dobrý. A pak mě zajímalo, jestli je tohle dobrý, jestli je to čokoláda, no. Tak jsou taky dobrý. Všechno je v naprostém pořádku. Dobrý, Žagra? Výborný. Tak já vám chci ukázat, co jsem si dneska pořídila na čerňáku. A neutrácela jsem jako nějak úplně jako zbytečně. Brala jsem jenom to, co jsem potřebovala, nebo to, co se mi jako dost líbilo. A první můžeme začít Reservedem. Já mám Reserve, co se týče oblečení, strašně ráda. Aktuálně teď mám na sobě tenhle svetr, já mám jakoby v bílé barvě. A vzhledem k tomu, že mají hezký slevy, tak jsem si tam koupila svetříky 2. A jeden je právě ten, který mám na sobě akorát takový jako pudrový růžovce. Stál 399 korun v Elku. A je to tenhle copánkovej pletený svetr. Já bych úplně v pohodě jako snesla M, ale bohužel Mko neměli. Takže jsem ho brala v Elku. Ségra mi tam vybrala tenhle svetr, který se mi strašně líbil. Tenhle v téhle bledě modré barvě je taky... Ne, tenhle je v Mku, protože Elko mi bylo velký, takže a taky 399 korun. To je teda Reserved. Potom jsem úplně poprvé v životě navštívila Tezenis. A to z toho důvodu, že na mě furt na Instagramu skákaly reklamy a dívala jsem se, že tam jsou jako strašně nízké ceny. Já jsem v Tezenisu opravdu nikdy nebyla. Ale už na internetu se mi tam líbila jedna jako teplákovka. Máte si možná myslím, že jsem se asi úplně posrala, ale mně se to prostě líbilo. Takže mám teplákovou soupravu. Prosím. To je Mikina. To je Mikina. Tu mám v S-ku, myslím. Ona je strašně veliká. V S-ku, no. S-ku stála, prosím vás, 189 korun. 189 korun Mikča. A k tomu jsou za 189 korun popelkovský tepláky. Taky za 180. No, ale co jsem si vzala, protože... A jo, a k tomu jsem si vzala takhle za pár kaček, asi za 60 korun, za 30, jo, za 39 korun. To je to se říká se tomu teď crunchies, nebo nějak tak, to je prostě saténovou gumičku. Co jsem chtěla, jedeme příští týden, nebo v době, kdy já to budu vydávat, tak už tam možná budeme, nebo teprve ne, nebo já nevím. Jedeme zase na takovou tu naší jako party na chatu, nebo do penzionku, Stanský mlýn. A protože my tam pak jako druhý den většinou trávíme jako celý v pyžamu, tak jsem si koupila pížo. Koupila jsem si za 369 korun. Tohle, absolutně bombastický pyžamok. To úplně ho miluju, k tomu jsou prostě úplně stejný. Pyžamový kalhoty, jako bomba, nádherný. A pak to, co vás asi bude zajímat nejvíc, na Černém Mostě otevřeli Hebe. Já mám jeden zásadní problém a to, že se prostě jako v polský dekorativce, péči a tak dále nevyznám. Nevím, co je dobrý, nevím, co stojí za prd.
A já jsem se tam cítila strašně, ale strašně ztracená. Ale ukážu vám teda, co jsem brala já a jaký tam měly slevy. Měly 30% slevu na všechno vlasový, pokud nakoupíte nad 300. Já jsem si tam brala kondicionér, brala jsem si tam šampon a brala jsem si suchý šampon. Je to přesně to, pro co já jsem jela. Já jsem věděla, že chci řasenku, že chci deodorant a že chci nějaký šampon a sucháč. Takže, jo, to je vedle. Suchý šampon jsem vzala tenhle, Azur, který se přiznám, že úplně nevím, jaká to můžu vlastně zkusit, jak voní. Jo, tak to je dobrý, to je výborný, krásně voní, krásně voní. A pak jsem si vzala tohle. Je to přímo nějaká, asi jako přímo privátka, hebe je to přímo. A je to z 98 ten kondicionér, z 96 přírodní složení u toho šampónu. Tohle je šampon na denní běžný mytí, který je s mangovým extraktem a kiwi. A teda musím říct, že mě absolutně jako uchvátila ta šťavnatá vůně, takže tohle byla jasná volba. A pak jsem si teda jako, já jsem kondicionér nepotřebovala, já používám masku na vlasy od neprkínka. No, já si teď nespomenu, já si na to vzpomenu v průběhu. Ale mám ten kondicionér a to je prostě neskutečná vůně. Neskutečná vůně, je to s lotusovým extraktem a ilang. Takže hydratační kondicionér, já mám totiž přesušený konečky. Pak jsem si tam vzala od Lebiotika tyhle ty plátky na pory. Já si myslím, že už jsem je historicky nikdy v minulosti měla a že jsem si je strašně chválila. Takže ty jsem si vzala asi za 70 kaček. Ty šampóny byly po nějakých 95 nebo 100 koruně. Měli tam 50% slevu na druhý produkt, pokud koupíte 2 věci od Davu. Takže jsem si vzala tenhle hruškovej, co to je? Antiperspirant. A pak jsem si vzala tenhle ten s nějakou kokosovou přívůní. Taky antiperspirant bez alkoholu. No tak, kokos tam teda jako necítím vůbec, ale je to příjemná taková nasládlejší vůně. No a potom nějaký drobnůstky. Vůbec neznám tu značku. Každopádně je to značka Claresa. Vzala jsem si tyhle 2 řasenky. Tohle by měla být Never Too Much. S takovýmhle kartáčkem. Řasenky mi úplně všechny doma došly. A pak jsem si vzala tuhle No More Falsies. Taky s takovým jako zajímavým. Já nikdy neotvírám v drogériích řasenky. U téhle značky, a proč jsem volila tuhle značku? U téhle značky byly ty kartáčky nakreslený. To je pro mě docela prioritní, podle toho já si pak řasenky vybírám, rozhodně nic neotvírám. Vzala jsem si přímo zase od Hebe mikrotušku. Vzala jsem si ji v odstínu cappuccino, myslím, nebo čapačino, jak já říkám ráda. Si z toho vždycky dělám prču jako 3 v jednom. A myslím si, že to je čapačino. Espresso, 0,4 espresso, ta nejtmavší, tenká tuška. A potom jsem si na zkoušku vzala modrý kontaktní čočky. Já to potřebuji na nějaké fotky. Měli je tam k dispozici, takže tolik k mýmu nákupu. A zatím se loučím. To je krása, co? Nádhera. Červánky. Já vás zdravím. Já jsem se teď vrátila z celku parádního víkendu. A vzhledem k tomu, že potřebuji dotočit závěr k vlogu, který se točil ohledně povánočního období, tak jsem se rozhodla, že to natočím takhle v autě. A vlog z mého fajn víkendu s mýma babama budete mít úplně samostatně a jindy. Každopádně vás vítám vlastně u konce prvního vlogu v novém roce 2024. Doufám, že jste si ho užili, i když si myslím, že nebyl úplně tak jako nejdelší. A zrovna jsme nedávno probírali se ségrou téma Hero. Já jsem nad tím přemýšlela. Z důvodu toho, že by se mi třeba líbilo mít nějaký jako zajímavý
rozhovory, zajímaví lidi v těch videích. A líbilo se mi teď to, co psala Simka na Instač, ale myslím si, že je to věc, na kterou já aktuálně jako nemám vůbec čas. A vím, že mám taky ty názory, jako že dneska hero dělá každý, kdo umí hovno a bla, bla, bla. Na stranu druhou, když prostě jste pro ty svý sledující zajímavý, jako takhle, já tam asi nebudu ukazovat kozy, jo, takže to asi nebude tak úplně zajímavý pro všechny, když vidím, co tam některé influ srandy dávají. A zrovna jsem si říkala, jako, že když prostě jste pro ty sledující zajímavý, a tak je třeba jako škoda toho nevyužít třeba i tímhle způsobem, ale nevím úplně, jestli je to něco, na co já mám čas, a když už bych to chtěla dělat, tak bych to chtěla dělat pořádně. Ale teď mě Simonka ze Simka Stylu, nebo Simka, já vždycky to mám spojený Simka Style, ukazovala na Instagramu, že pod videí lze podpořit nás. A je na to speciální funkce. Ta funkce se jmenuje Díky, je to pod videí, a tam můžete danýho youtubera podpořit finanční částkou. Jo. Což je věc, kterou jenom říkám, že jsem tam viděla úplně poprvé. Můžete poslat 20 korun, 50 tisícovku, což je takovina, jenom říkám, jaký tam jsou možnosti. A přijde mi fajn, že to takhle na tom YouTube udělali, a já třeba nějakého svého oblíbeného youtubera klidně milé ráda, byť třeba tou 20 nebo pádem podpořím, což neříkám, že vy máte prostě posílat nějaký prachy mě, jo, řekněme si to rovnou, že já úplně nestrádám to, když by vy jste chtěli mě nějakým způsobem jako podpořit, tak samozřejmě asi mi to vadit nebude, že jo, co si budeme. Ale je to věc, který určitě nikoho netlačím, ale přijde mi to zajímavý. Přijde mi zajímavý, že se takováhle věc udělala. Doufám, že jsem jako úplně někoho s tím závěrem videa úplně nepobouřila, protože známe to, jakmile se jedná o finance. Jsme na to v téhle republice trošku citliví, ale říkám, moje obživa je nikde jinde, tohle je koníček příjemný, a vím, že prostě nějakým jako přidaným placeným obsahem si člověk může vydělat krásný peníz, a když je to zajímavý, proč ne? Je to vždycky. Je to věc, za kterou já si pořád stojím. Všichni máme stejnou volbu. Všichni. A pokud se někdo rozčiluje, že tamhle ten bere tolik a dělá hovno, nebo tamhle ten dělá tohle, tamhle ta ukazuje prsa, tamhle ta ukazuje zadek, tamhle ta dělá ještě horší věci na OnlyFans a tak dále, tu možnost má každý úplně stejnou. Ale samozřejmě ne každý z lidí je zajímavý, něčím speciální a tak dále. A ne každý prostě vlastně zažije ten úspěch, ať už malej nebo velký. A pak je tam druhá strana, že každý má nějaký to své publikum, a pokud mně se někdo nebude líbit, tak si nezaplatím Hero, tak se nebudu koukat na OnlyFans, tak se nebudu koukat na jeho YouTube, tak mu nepošlu 20, a je to krásný, že to prostě čistě má volba, jestli tohle dělám. Takže tohle je taková věc, kterou jsem jako chtěla, nebo měla úplně jako dlouhou dobu potřebu jako říct, protože já si třeba platím Hero Nikči, se kterou letím do New Yorku, a Nikča má Hero s Nicole na cestách, a jsem z jejího Hero nadšená, a vím, že je to její aktuálně jeden z hlavních příjmů, a mě ty peníze, který já jí měsíčně posílám, nebo za který si platím, nebo který posílám na Hero, mi jich líto není, protože ta práce, kterou ona na Hero odvádí, je skvělá. Takže tohle je prostě nějaký moje vyjádření podpory k ní. A jinak je to samozřejmě velmi, velmi kontroverzní téma a rozumím tomu, ale říkám, pořád je to volba vždycky toho daného člověka, který odebírá, protože pokud mě něco nebaví, pokud s tím nejsem v pohodě, pokud mi to přijde jako za hranou, není nic jednoduššího, než se nedívat, nekomentovat, nelézt, nešmejdit, nekupovat, nepodporovat. Je to very easy, ale rozumím stejně tak tomu, že prostě dneska je ten svět tak zvláštní, že spoustě lidem už z toho tak jako trošku šoupe, no. Tak jo, moji drazí, já se s vámi rozloučím.
půjdu teď z auta vytáhnout ten Wolber košík narvaný parfémama, který jsem na víkend vezla. Kufřík, kabelku, budu mít zase vytahaný ruce jak šimpanz, protože já nikdy nechodím dvakrát. A jinak tohle, já nevím, jestli se vám to ukázal, tohle mikina Cinderella popelka z Tezenisu. Tady mám nádherný, krásný nový řetízek, ke kterému vám asi časem taky možná povím víc. A tak. Mějte se.